Hledáte komfortní rodinné bydlení nebo chcete investovat do nájemních bytů? Pak pro vás máme nabídku, která splňuje obě kritéria. Jedná se o bytovou jednotku 4+ KK se dvěma balkony, dvěma koupelnami, dvěma kuchyněmi a dvěma parkovacími stáními. V současné době je díky těmto atributům byt využíván jako dvě samostatné jednotky. Avšak vrácení do původního stavu, tedy jednoho celku, spočívá pouze v demontáži dveřní vyzdívky. Hlavní společenskou část tvoří primární kuchyň s obývacím pokojem. Sekundární obývací pokoj s menší kuchyní lze předělat například na ložnici s šatnou. Dalšími místnostmi jsou ložnice a dětský pokoj, obě orientované na východ. V jednotce jsou i dvě koupelny a toalety. Po dvou jsou i západně situované balkony a parkovací stání v uzavřeném areálu. Zajímavou nemovitost doplňuje i její okolí. Přímo u domu leží autobusová zastávka. Obchody a služby obyvatelům nabízí zejména obchodní centrum Šestka. Nabídka je vhodná i pro zaměstnance či jen časté uživatele letiště Václava Havla. To je vzdálené jen 5 minut jízdy. Úkryt před zhonem města poskytne budoucímu majiteli například obora Hvězda či jen pár minut chůze vzdálená retenční nádrž. Pokud vás tahle variabilní nabídka zaujala, pak neváhejte a kontaktujte realitního makléře.